Ještě takhle na začátku bych vás chtěl moc, ale moc poprosit, abyste tohoto video úplně vylajkovali. Nebudu vám dávat ani žádný hranice, prostě dávejte tolik lajků, kolik můžete. Komentujte, sdílejte. Chtěl bych na tomhle videu udělat nějaký krásný rekord mého kanálu, třeba rekord v lajcích, v sdílení, v komentářích. A pokud jste dali like, sdíleli, tak mi napište i ten komentář pod můj komentář a je možný, že se objevíte na Instagramu. Alespoň takové menší poděkování vám. Signál. Vesmír je úchvatná věc. Má takový uklidňující účinek, když si za letního večera sednete na deku a jen koukáte na hvězdy nad vámi. Uvědomíte si, že jsou to stejné hvězdy, na které kdysi koukal i Galileo Galilei, Shakespeare nebo Kleopatra. Stejné hvězdy, které zažily nejbrutálnější i nejkrásnější okamžiky našich dějin. A teď jsou nad vámi a plují potichu po nebi, jako ztracení poutníci. Pak si ale také vzpomenete na to, jak je vesmír obrovský a že zář, kterou vidíte na tmavé noční obloze, jsou ve skutečnosti miliony let staré paprsky z obrovských, tiše umírajících hvězd. A najednou si uvědomíte, že jak strašně malincí a bezbraní jste. Takže je před vámi otázka. Nachází se ve vesmíru život? Nebo jsme v něm absolutně sami? Obě dvě možnosti jsou děsivé. Jsou to krásné fantazie, obrovský vesmír, plný bojujících planet, plných neobjevených ras a rostlin. Hawking kdysi prohlásil: čím jsem starší, tím více jsem přesvědčený o tom, že ve vesmíru nejsme sami. Jednou možná zachytíme signál z planety, ale měli bychom si pořádně rozmyslet, jestli chceme odpovědět. Zastával jsem toho názoru, že pokud někdy doopravdy existuje mimozemský život a navštíví nás, nebude přátelský. Bude zmatený, rozčílený a my skončíme jako indiáni. Ale mně přijde ta myšlenka jiného života příliš uchvatná na to, abych se jí vzdal. Už jako dítě jsem byl v pokoji, přilepený u knih, o vesmíru a pořadu o kosmonautech. K 12. narozeninám jsem dostal dalekohled a alespoň půl roku jsem pak nespal celé noci a jen zkoumal hvězdné nebe. Jsem přesvědčený, že snad každé dítě v mém věku chtělo být kosmonautem, bez ohledu na pohlaví. Skoro každý by vám řekl, že chce být buď vojákem, hercem nebo kosmonautem. Byla to top trojka, ze které bohužel po čase sešlo, protože věkem si uvědomíte, že v životě to není tak jednoduché a většinou máte prostředky maximálně na to si zaplatit kurz na číšníka. Ale někteří z nás se svého snu drželi. Někdo to dotáhl k astronomovi, někdo k počítačovému specialistovi v NASA. Já byl jeden z těch šťastnějších, co se dostali až na samotný vrchol a stali se astronauty. Už je to třetí týden, co jsem s posádkou na cestě k Marsu. Můžete samozřejmě říct, že je to na Marsu už jako na autobusové zastávce, protože tam letají skoro všichni. Ale pro mě je to obrovský milník mého života. Délka letu činí něco okolo 200 dnů, což je dost času přemýšlet nad věcmi jako mimozemský život. Vzal jsem si sebou na cestu nějaké knihy, hlavně moje nejoblíbenější od Stephena Hawkinga. Stručnou historii času a i přesto, že miluji vykecávání o černých dírách, více mě fascinuje právě život mimo zemi. Nechápete, jak nádherné a zároveň děsivé to ve vesmíru je, dokud se do něj doopravdy nepodíváte. Když si posádka dopřává 8 pořádných hodin spánku, já s termoskou kávy chodím po lodi a přemýšlím. To strašné, mlčivé ticho vás k tomu počase donutí a vy si pak myslíte, že jste blázen. Protože si pak myslíte, že slyšíte i to, co doopravdy slyšet nejde. Každé nepatrné šustnutí, každý podezřelý zvuk lodi. Začne vám to nahánět husí kůži a drásat nervy. Protože se cítíte znova malincí a bezbraní, stejně jako ten večer, co jste seděli pod hvězdnou oblohou a sledovali jste, jak umírají hvězdy. V takových situacích se snažím zabavit. Čtu si, poslouchám muziku, ale tyhle věci vás po čase omrzí.
bez ohledu na to, jak zoufalí jste. A tak jsem začal hledat na lodi něco, co by mě zabavilo. A po nějaké době jsem to konečně našel. Na zadní části lodi máme zařízení, přes které komunikujeme se zemí. Ano, nějakou dobu trvá, než zpráva dojde k NASA, ale ještě víc, než oni vyšlou zprávu k nám. Ale je to spolehlivé a naprosto dokonalé k mému malému experimentu. Přes lodní počítač jsem zařízení odklonil od země na druhou stranu do vesmíru, před námi, a rozhodl jsem se do něj vyslat signál. Přemýšlel jsem nad tím, co tam vyslat. Koherentní zprávu, úryvek nějakého audia. Vím, že kdysi dávno někdo vyslal do vesmíru song od Beatles, ale nikdy se mu nedostalo odpovědi. Možná proto, že Beatles se už nedají poslouchat. Nakonec jsem se rozhodl pro jednoduchý pozdrav. Naťukal jsem ho do palubního počítače a chvilku na něj nervózně zíral, dokud jsem nesebral dostatek odvahy k tomu, abych ho konečně odeslal. Jeden klik a signál zmizel v hlubinách vesmíru. Každý den jsem chodil kontrolovat lodní počítač, ale vždy byla schránka na vzkazy prázdná. Mrzelo mě to, ale uklidňoval jsem se tím faktorem, že vědci se o kontaktování mimozemského života snažili celá léta, takže bylo zcela jasné, že mě se odpovědi nedostane. Po pár týdnech jsem na to se smutkem v srdci začal pomalu, ale jistě zapomínat. Věnoval jsem se jiným věcem. Psaní e-mailů pro NASA, čtení Hawkingových knih, posilování, hraní her s lidmi z posádky, všechno bylo jako při starém. Bylo 14. ledna 2018, kdy se kontrolní panel z nenadání rozsvítil. Byl jsem v tu chvíli zrovna ve vedlejší místnosti a četl si, když jsem venku zahlédl zablikání nějakého bílého světla. Odložil jsem knihu stranou a opatrně se rozhlédl okolo sebe. Celá posádka už dávno spala a lodí se neslo to nesnesitelné ticho, které teď přerušovalo pravidelné pípání vycházející z kontrolního panelu. Vyskočil jsem na nohy a okamžitě jsem to šel vypnout, aby to nikoho nevzbudilo. Nejdřív jsem se myslel, že jde jen o spožděnou zprávu od NASA, ale když jsem se podíval do schránky, byla v ní jediná položka bez adresáta. Otevřel jsem mi a přede mnou se objevila jedna jediná věta. Ticho. Nebo vás uslyší. Chvilku jsem jen paralizovaně koukal na ten text a chvěl se po celém těle. Zkontroloval jsem přibližnou polohu místa, ze kterého byla tato zpráva. Tohle rozhodně nevycházelo ze země. Když jsem ukočíroval mé roztřesené nervy a konečně jsem odeslal zprávu kdo. Popošel jsem od pár metrů od panelu a pořádně se nadechl. Všechno tohle mi přišlo příliš surrealistické na to, aby to byla pravda. Možná jsem náměsíčný, možná, že mi už z toho nedostatku spánku hrabe. Možná jsem příliš osamělý a něco si vymýšlím. Schoulil jsem se do klubíčka a celou noc i při sebemenším zvuku nadskakoval. Když mě ráno posádka našla, byl jsem promrzlý na kost a pod očima jsem měl obrovské fialové pytle. Okamžitě mě poslali, ať se prospím, ale moc dobře věděli, že já neusnu. Ne teď. Zprávu jsem vymazal, aby si nikdo nevšiml. Nechtěl jsem něčím vyplašit pro případ, že to opravdu nebyla moje halucinace. O pár týdnů přišla další zpráva. Tentokrát nepřišel ale soustavný text, nýbrž hromada random čísel. Strávil jsem nad ní celou noc. Zkusil jsem snad všechny dešifrovací metody, ale na nic jsem nepřišel. Už jsem to chtěl zdát, když to najednou mě napadla spásná myšlenka. Byl to kurz. Zadal jsem ho do lodního počítače, který ihned vyhledal a natočil loď na jeho směr. Samozřejmě jsem nemohl misi přerušit a vyrazit na úplně novou cestu do neznáma, bez paliva a jídla navíc, ale alespoň jsem chtěl vyzkoušet, co by nás v tomto směru čekalo. Sedl jsem se k počítači a podíval se, jak by to vypadalo na mapě. Cesta ani nebyla tak vychýlená z našeho kurzu, ale stejně nechtěl jsem to riskovat. Stejně jsem to ale nechtěl vzdát, takže jsem zapnul lodní radar. Po pár dnech se mi vrátil obraz toho, co se v tom směru nachází. Nevím, co to je, jestli se radar pokazil nebo se vlny odráží od kosmického odpadu, ale bylo to obrovské. Větší než co kdy věda zaznamenala. Větší než planety, dost veliké na to, aby se to stalo hrozbou. Hawking měl pravdu. Měli bychom si dát pozor na to, jak odpovídat. Jestli vůbec nějak odpovídat. Mohl by nás totiž někdo slyšet. A nemusí to být nutně ta bytost, kterou kontaktovat chceme.